Čus, já vás tady vítám dneska na podcastu Hodinky 365 Smart, pokud to sledujete na YouTube a pokud na jakékoliv jiné streamovací službě, tak vás vítám na podcastu 365 a dneska jsem si tady pozval do studia Evču Žáčkovou, která se zaměřuje teda na běh a nově i na trenérství, jak jsem zjistil. A často ji potkáme na kratších distancích a často ji taky potkáme na závodech s přízviskem Sky. Kdybych měl vy nějaké výsledky, tak třeba první, co mě napadne, tak je určitě třetí místo na mistrovství světa juniorů. A samozřejmě Evča, kde přijede, tak většinu času stejně vezme bednu. Takže jí tady znovu vítám a jelikož už mi dochází slova, tak rozehřívací otázka, jaká byla cesta? Ahoj, tak jaká byla cesta? No asi tak stejně skvělá, jako může být prostě cesta z Brna do Ostravy, takže z Bláta do Louže. A ano, musím říct, že Evča je teda Brňák a máme třetího Brňáka v podcastu, Takže bedna i v tomhle. Přesně tak, takže kdybyste ji nerozuměli, tak já vám tady dám někde titulky, jo? Kdyby náhodou. Děkuji. A pojďme ale úplně na začátek, jak jsi to měla se sportem jako dítě? Ježíš, to je těžký. No, a rodiče jsou takový sportovní, takže nás vedli k tomu, abychom byli sportovně všestranní, ale do ničeho nás nenutili, tak abychom to dělali na nějaké jako vyšší úrovni. Takže mě bavilo jako šmatlat po lese, nebavilo mě s taťkou na běžky. A pak jsme chodili na tenis a tak dál a tak dál. Ale reálně jako nějak víc sportovat jsem zašla až pak na vysoké. Takže jako reálně si nedělala nic na nějaké, aspoň nějaké jako vesnické úrovni nebo no, něco? Já jsem strašně chtěla běhat a běhat nějaké vytrvalostní závody, akorát, že mi to přerušilo zranění ve 13, takže pak jsem nemohla dělat, i kdybych sebe víc chtěla. A co jsi měla za zranění, jestli se můžu zeptat, jestli to není tajné? Taková klasika běžecká, já jsem si zničila koleno. Ve 13 letech si zničila přesně, koleno? Paradoxně na běžeckých závodech. Jsme na základce běhali přes Poláky, takže jsem druhý rok běžela v nějaký přespolní běh u nás a správně jako kopito, tak jsem asi po 50 metrech na startu zakopla a tam byl takový ten hnusný starý asfalt a já jsem si to koleno prostě rozervala. No a měla jsem šikovného doktora, šikovného, který moc neřešil, že by mě mohl poslat třeba na rentgen nebo na ultrazvuk. Nohu vzal, sešil a zdarec. A když se pak za několik měsíců jako přišlo na to, že tou nohou moc nehýbám, tak jako už bylo pozdě. Jo, jasně, takže tam byly nějaké vazy nebo totálně něco. Totálně všechno v háji, takže jsem pak za nějaké 3 roky šla na plastiku od té doby, jo, ale furt jsem nemohla sportovat. Jo, takže jako od 13 do 16 takové temné období, jo? Jo, když to jo, jo, od 16 do dalších 20 ještě temnější. Ok, ale tak jako to vypadá, že ty jsi vždycky měla ráda prostě běhání. Jo, to jo. Jakože od začátku, jo? Jo, taky to jako živý dítě, jak bude všude pobíhat a bude strašně spokojený. A celkově to vypadá, že plus minus podle zdrojů běháš od roku 2015. Já jsem si to musela sama najít, protože to nevím, takže jsem tam... Čekala si tuhle otázku, jo. Takže jsem tam scrollovala a říkám, doprčice, kdy běhám. Já jsem začala původně s nějakým Spartan Race, což jako já jsem spíš chodila posilovat, než že bych běhala, ale čistý běh, první běžecký, čistě běžecký závod byl první ročník, ještě jdu Sky Race a Instagram říká, že to byl 2016 závod. No, ano, tak nějak, jo, super, no, tak nějak to bylo první, tak máme první stejné Sky zdroje. Race. Máme stejné zdroje, ale já mám vlastně ještě ten zdroj, jak si přesně řekla, ten Spartan Race, tak tam, že ses přihlásila jen tak z hecu, jako co tě to vlastně napadlo, jako přihlásit se na takový závod po tom, co jsi měla nic. Jako... Jo, já jsem tak jako veselé x let ležela, kynula a byla jsem strašně, no, chodila na ty party a tak. A pak jsem potkala nový kamarády, kteří právě dělali Spartan Race. A to byla ta novinka tady v Česku. A prostě po x letech ležení na gauči je úplně skvělý nápad přihlásit se na Spartan Srupé super s nějakými 13 kilometry x překážkami. A já to prostě uběhla. A ono to šlo a zjistila jsem, že pořádně baví soutěžit, závodit. Tak jsem se přihlásila na další. S tím mým kolenem to bylo fakt špatný, jako bolelo to jako čert, ale stalo to za to. Takže jsi vlastně pokračovala nějakou dobu v tom Spartan Raceu? Nebo... Asi třeba rok, možná rok a půl. Jo, a v tu chvíli jako už jsem zjistila, že nemůžu chodit na takové ty super, na ty 5-kilometrové, sprint, a na ty krátké, že na to je to na mě moc rychlý. Takže jsem šla na nějaké ty delší, na ty super a myslím, co tam je potom Beast. No, asi jo. Ty asi 20. A to jsem zjistila, že je docela fajn, že to mi jako sedí. No. Jo, jo, hele, jako mě Spartan Race nic neříká, takže já bych jsem tam asi umřel, přehled. Jo, takže...
Jo, to jsem jako umřela, no. A jako fakt ti nedělalo problém s tím kolenem, nebo jsi ho posílila natolik, že... Dělalo. Mě to koleno popravdě bolí docela jako doteď, ale tím, že jsem začala nejdřív posilovat a potom teprve běhat a fakt já jsem uběhla jako kilometra, myslela jsem, že jako umřu ve škarpě, tak postupně to tak nějak šlo. A když to tak nějak jako vezmu zpětně, myslíš si, že ti ten Spartan Race pomohl do téhle formy pro to běhání, co děláš teď? Jako těžko říct, já bych se asi sama k tomu běhu prostě nedokopala. Takže přes ten běh, nebo přes ten Spartan jsem určitě jako došla ke skyrunningu. Mm-hmm. Skrz to, že jako ti lidi tam byli pak stejní, ale nevím, no. Jo. Takže, fyzicky si myslím, že by mě to nikam neposunulo. Takže celkově fakt k tomu skyrunningu si došla teprve přes ten Spartan. Jo, jo? A přes tu lásku asi k horám, co jste měli s těma běžkama a s takovýma, nebo no, ty ne, jsi tak zasmála, tak povídej. Ne. Ta láska tam byla, ale fakt nebyla k horám. Já jsem se ke skyrunningu dostala přes tehdejšího přítele. Že on běhal skyrunning a samozřejmě já, naivní děvče, jsem ho chtěla okouzlit. A řekla jsem si, že jeho přihlásit se na Skyrace bude skvělý nápad přesně po nějaké době. Netušila jsem, co jsou hory, v životě jsem na horách nebyla jinak než lanovkou lyžovat. Takže úplně skvělý přihlásit se prostě na ještě Skyrace. A vůbec si netušila, co ti čeká asi, že? Měla jsem nějaký cyklistický baťůžek, když jsem stála na startu, strašně navlečená. V prvním kopci si myslela, že se rozbrečím, ve druhém jsem se regulárně rozbrečela. Když jsem to doběhla, tak se mi strašně třepaly nohy. Na záchod jsem si nesedla tak dalších 14 dní. Ale bylo to dobrý, tak jsem se přihlásila na další. Aha, jo, takže jako taková ta bolest a to utrpení tě bavilo, takže kvůli tomu si pokračovala. Jo, mě se hrozně líbilo, že jsem si na ten kopec vyšla poprvé v životě jako sama. Mm-hmm. A že jsem tam vyšla ne jednou, ale prostě dvakrát a nějak jsem se dostala jako dolů. A asi se mnou bude něco nepořádku, ale líbilo se mi, jako, že to tělo to prostě zvládlo, tak jsem si řekla, OK, tak to zkusím znovu. A třeba to půjde líp a už jsem začala trošku jako trénovat. Šlo to líp. Já si to pamatuju, 2016, to tam bylo strašně krásné počasí, ještě vůbec nebyl vidět, ano, byla ano. Celou dobu mlha, hnusně, kosa. Jo, bylo to úžasné. Jo, já jsem vyšla nahoru, sundala jsem baťůžek, sedla jsem, najedla jsem se, navlíkla jsem si tu bundu a šla jsem dolů. OK, to potom někdy možná proberem jindy, protože já mám v hlavě takové flashbacky, takže, ale nedá mi to se nezeptat. Začínala si běhat pro kafe a pro dorty? Kdo neběhá pro kafe a pro dorty? Jako, seriously, ne, to je hlavní důvod, proč člověk běhá. Prostě, aby mohl mít kafe a dort, protože to je sport. Takže jako běháš, aby ses mohla najíst, jo? Když to řeknu úplně blbě. Tak já bych jedla i bez toho běhu, co si budem, ale ono potom líp chutná. A byť se toho do mě vejde. OK, to zní velice zajímavě. Ale už jsme prostě zmínili skyrunning, celkově mohla bys to popsat, protože ne všichni diváci asi tady by mohli vědět, co to znamená ten skyrunning. Mm-hmm. Jo, já jsem si měla vygooglit, co to znamená. Obecně skyrunning je asi nějaký specifický druh běhu po horách, je to licencovaná značka v současnosti, s tím, že minimální vzdálenost je, myslím, 20 kilometrů asi, ale důležité je tam převýšení a já teď nevím, kolik, jestli tisícovka, 13, 14, něco takového, že jsou tam prostě přesně specificky dané parametry, aby ten závod mohl mít to přízvisko jako skyrunning, že plus minus něco kolem půl maratonu, takých 1500 výškových. Jo. Což jo, v Česku se běhá docela blbě. Máš to za jedna. No, děkuji. Jo, Evča je jinak mimochodem učitelka, takže já jsem musel někde vytáhnout tenhle vtip, tak se omlouvám. Výborně, a já jsem jedničku dlouho nedostala, takže o. To si nepamatuješ ani z výšky, jo, už říkáš. No. Víš co, to nebyly jedničky. OK. Jo, hele, a jak ses teda k tomu Sky potom dostala celkově, začala si závodit v České republice a potom si začala vyjíždět i ven? A nejdřív v Česku, takže to byl ještě, pak to byl, myslím, Králičák Sky Race, když se ještě běhal. A já si pamatuju, že možná ten první rok jsem zahraničí snad vůbec nebyla, protože jsem reálně jako poprvé v Alpách byla, prostě někdy v červnu 2016 a bylo to úplně hrozný, běžela jsem tam v silničkách a hrozně to bolelo. Ale tak nějak postupně logicky, když chcete běhat tady ty závody a já jsem zjistila, že jsem docela dobrá na takových těch techničtějších věcech v šutrech, tak musíte do zahraničí. Takže si začala vyjíždět i ven. Přesně tak. Ale celkově, než se dostaneme k tomu zahraničí, dá se v Česku vůbec natrénovat na takové specifické závody, jako je Sky nebo Vertical Kilometer? Jasně. Jak to máš podle tebe? Jo. Nevím, jak na Vertical Kilometer, to už je asi jako hodně jiná disciplína, ale na Sky 100%. Jako
Třeba Brno, taková placká, nejvyšší kopec má kolik? 300 výškových. No něco takového, tak z Brna máte strašně moc dobrých horských běžců. A já si myslím, že to je relativně logické, když pořád dokola mydlíte jeden ten stejný kopec, tak se sakra těšíte na nějaký velký hezký s výhledem, takže dá se natrénovat. Já tady mám přesně takový výňatek, takovou citaci. Primární je pro mě vždycky můj pocit a to, jak se cítím. Týdně strávím běháním 6-7 hodin. Hodinu denně si na sebe zvládne udělat každý a nemám čas, je pro mě jen výmluva. Takže jak tedy ty trénuješ a jestli slýcháš často tuhle výmluvu od sebe, od někoho jiného? Od sebe tu výmluvu neslýchám. Já už se nevymluvám, já jsem to vykašlu rovnou prostě, když se mi nechce. Správně. 6-7 hodin, no, asi to tak jako sedí, jak trénuju, jako děs. Ne, vůbec. Nemám trenéra, trénuju se sama. A trénuju se podle toho, jaké mám časové fyzické možnosti v týdnu, protože ona se to nezdá, ale jako pracovat ve škole je docela fyzicky náročný. Já se fakt jako naběhám přes den v práci a do toho jít běhat odpoledne. Že trénuju, mám nějaký jako plán, snažím se tak nějak nacpat do toho pracovního života, ale už dávno to není tak, že by ten běh nebo ten trénink pro mě byl jako všechno. A všechno tomu přizpůsobovala, to už nechci. Jo, jo, a máš třeba nějaký, já nevím, tréninkový plán, že prostě máš to napsané v Excelu nebo někde, co bys měla jít běhat, nebo v nějakém sešitku, nebo... Já jsem old school, já mám sešitek. Yes. Mám sešitek a teď jsem si zrovna včera jsem si založila nový, protože starý jsem dopsala. S tím, že ano, mám nějaký jako rámcový plán, kolik bych toho za týden chtěla uběhnout, jak by ta skladba měla vypadat od nějakého fartleku, intervalu, long runu, něco takového, ale ne vždycky přesně to dodržím. Jo. Plácnu, přijdu ze školy ve 3 odpoledne, jenom z práce mám nachozených 15 000 kroků, tak jako nemám úplně energii, aby šla běhat nějakých 10x 500 metrů nebo něco takového. Tak to tam zkrátím, jak se mi chce. A nebo si prostě jenom vyklušeš, jo? Většinou se snažím držet ten trénink, který mám. Mm-hmm. A protože z hlediska asi za mě nějakého dlouhodobého tréninku jako potřebuju vědět, kam mě to posouvá a když bych si tam pokaždý dala jenom nějaký klus, tak jako jasně, sedím doma jasně. Na zadku ani k ničemu to není, ale nějak to měním podle stavu. Mm-hmm. Ty jsi už to zmínila, já už jsem taky zmínil, že jsi vlastně učitelka. Jak ti to pomáhá nebo co ti to ubírá, kromě toho, že teda více nachodíš? Dá se jako ty tréninky nějakým způsobem do toho dávat a ty závody? Že často třeba odjíždíme na závody, ty jsou prostě 3denní, 4denní. Tak jak to máš s tímhle s tím? Co se týká pracovního normálního týdne, tak většinou není problém tam ten trénink nějak jako nacpat. Mám docela problém s nějakým dvoufázem nebo s ranními tréninky. Já striktně začínám 7.50, to jako prostě nejde, abych šla o 5 ráno běhat a nemůžu si tu práci posunout, jakože bych si to prodloužila a přišla, ježiš, to by bylo hezký. Sorry, děcka, běhám. Kašlu na vás. No, co se týká závodu, to je horší, protože přesně a většina závodů, pokud bych jela do zahraničí, je třeba v sobotu ráno, potřebuji tam být třeba v pátek ráno, ať mám jako nějaký odpočatý nohy, takže bych potřebovala odjet ve čtvrtek, jenže já si během školního roku nemůžu vzít dovolenou. Já mám 8 týdnů dovolené, které si striktně musím vybrat na jarní prázdniny a potom na velké letní prázdniny, takže já si musím během školního roku vybírat závody v Česku. A do toho ještě jako velká sranda, když mi začíná závodní sezóna, což je nějaký květen červen, tak já sedím u maturit, kdy u těch maturit sedím prostě od 8 do 8 a jsem tak strašně vypnutá, že v tu chvíli jako jít na závody je pro mě extrémní fyzické i psychické jako vyčerpání. Takže mě tady ty závody jako úplně v červnu, v květnu nejdou v Česku. V září potom zase sedím u opravných maturit, ve váji. No, že jako... Skládá se to hůř, ale má to svoje benefity určitě. Jako jo, myslíš třeba i ty velké prázdniny, jo? Přesně nebo... tak, já se o velkých prázdninách 1. července prostě zbalím, sednu do auta a jdu na road trip po Evropě, kde si běhám, kde se mi zachce, do toho mám jako právě přesně jako čas zajet si konečně na nějaký ty závody, takže to je docela fajn, takový dvouměsíční soustředko. Jo, jo. A když ještě zůstanu u toho učitelství, jestli ti to nevadí, jak to máš s dětma? Mají ty děti rádi jako učitelku? To není otázka na mě, ty děti. A tak takže... jak to vnímáš ty, že jo? Ne, já tady budu strašně sebestřetná, řeknu ano, děti mě milují. Ne, já doufám, že mě mají rádi a že ten vztah jako pozitivně vzájemný, že já se něco učím od nich, oni se něco učí ode mě
A mě ta práce hrozně baví. Já jsem si ji vybrala, cítím se v té škole dobře, v tom kolektivu, který tam mám, takže já doufám, že to, že jako mě to baví potom vidět na té práci, kterou dělám, a ty děcka to tak nějak berou. A ty máš teda aprobaci na češtinu? Češtinu, dějepis. A dějepis? Dějepis. A jako nenapadlo tě třeba studovat jako tělocvik nebo něco takového? Právě nešlo. A v době, kdy jsem se hlásila po gymflu na tu vysokou, tak jsem nesportovala, měla jsem hájit to koleno, vůbec jako sport neexistoval. A já nemám vystudovaný pajdák, já mám filozofickou, já jsem nikdy nechtěla učit. Já jsem chtěla pracovat v nakladatelství, kde jsem fakt jako pracovala, jenže jsem zjistila po velice krátké době, že jako dělat v kanceláři 8 hodin mě nebaví. Jo. Takže jsem si až teprve jako během práce udělala takzvané pedagogické minimum a teď učím. Aha. Jo, tak to je zajímavé. Většina lidí to má obráceně, že jo, zdrhá z té školy pryč a já jdu do školy, no. Takže, ale tak jako teoreticky, když si to vezmeme, tak v tom kanclu bys možná měla čas si to poskládat nějak, rozumějíc. Jo, měla. A mě se, když jsem pracovala v té kanceláři v korporátu, tak to bylo super, přesně. Běhala jsem do práce, o obědovkách jsem si chodila běhat, měla jsem dovolenou, kdy jsem chtěla, ale mě ta práce hrozně ubíjela. A já asi nechci dělat něco, co mě nebaví, jenom proto, abych měla víc peněz a pak mohla jako jinak trénovat. Jo, jasně. No, tak jako ono to dává smysl. Pojďme se teda posunout dál, protože my už jsme nakousli trošku ty kopce a já vždycky sleduju v Brně jako například Tituse, jak prostě hobluje holednou. Ano. Máš to nějak podobně? Ne, Titus je podle mě jako kapitola sama pro sebe, Titus a jeho vztah k mysli v nějak holedné. Samozřejmě, že tam chodím jako běhat. Jinak ho zdravíme samozřejmě, omlouvám máme se, Titusovi, že ještě to. Který určitě je dneska volno, takže podle mě je na myslivně nebo na holedné, ano, samozřejmě. Ano, teďkom začal škytat. A chudák, skoro mě to mrzí. Chodím tam běhat, ale není to tak, že bych to hoblovala od rána do večera 24 hodin, něco takového. Jo, jo. A nikdy, nebo máš tam sem tam nějaké tréninky, kdy to fakt běháš opakovaně jasně, nahoru dolů, jasně, že tam dáváš pokud tisícovku jako potřebuju nebo něco nabrat takového? Výškový metry, pokud chci nabrat nějakou vytrvalost kopci, nějakou sílu, něco takového, tak prostě to tam hobluju, no. Jste to 7x8x, jdete stejný kopec, který má 700 metrů, jako na převýšení má 90, stovku, když moc. Jo, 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 no to tak bývá, no. Ale mě ještě zajímá jedna věc k tvému tréninku. No, zajímají mě jich víc, ale samozřejmě jedna věc, protože mně přijde, že jsi jako jedna z mála, která dodržuje takovou tu klasickou běžeckou pauzu. Že fakt prostě po sezóně si dáš ten prostě off, úplně vypneš, neběháš a pomáhá ti to hodně, co se týče potom, já nevím, mindsetu na další sezónu, nějakého nadšení a dalších věcí? Ty, já jsem si teďkom všimla zrovna letos na sociálních sítích, jakože hodně lidí to dodržuje, takže to je jako za mě fajn a já tam tu pauzu potřebuju. Já už prostě mě to pak nebaví, nechci jít běhat, do toho se mění na podzim počasí, tak to je takové jako, že iu, fuj. Takže mám fakt minimálně ty 3 týdny totálně nohy na stole, chodím na jogu, chodím na kompenzační cvičení, dělám si spoustu jako jiných věcí, ale na běžecký boty prostě nesáhnu. No a bez toho si neumím představit, že bych znovu šla do sezóny. Jo, jasně, jasně. A teď si to právě načnula nějaké ty kompenzace a takovéhle věci. Děláš to i při normálně jako v tréninku, při jasně. sezóně? Jo. Protože jako ty často třeba na Instagramu dáváš tu jogu, pomáhá ti to? Jo, jako běh je super, ale jenom s během mě to nebaví a nevystačím si, takže pokud to jde, tak chodíme na boulderlest, jezdím ráda jako na silničním kole a ta yoga mě hrozně baví, já se to tak jako protáhnu, do toho vypnu hlavu, do toho cvičím jako kompenzace, pokud to jde se zádama. Teďkom relativně pravidelně už rok chodíme k Zuzce Ožanové cvičit, nějaký střed těla, rovný záda, dýchání a tak dál. Takže to je super. Já to vůbec neberu jako kompenzaci, ale jenom jako další fyzickou aktivitu, která mě baví. A když mi to pomáhá v tom běhu, tak úplně super. Jo, jo. A zmínila jsi nějaké věci, co děláš asi většinu času přes sezónu, co v zimě? Běháš nebo spíš dáváš skialpy, běžky a takové? V Brně, skialpy. No, tak samozřejmě bys musela vyjet ven, ale... Jo, ježiš, to bylo hezký, kdyby Titus nazil ty skialpy. Titus na skialpech, to mě hodně jako zajímalo. Prosím, Titus, prosím. Tak už přijeď a pobavíme se o tom. Jo, jo. Už to slibuješ dlouho. A běhám, normálně běhám klasicky takové ty objemy, nebo jestli se tomu dá říkat v mém případě objemy. Chodím na běžky docela ráda, jezdím na lyžáky, takže na lyže normálně sjezdovky, na ski alpech moc ne.
Pokud jsem ještě dřív bydlela v Praze, tak jsem se vydala občas jako na ještět to tam pochodit, ale teď už je to jako všechno daleko, ty kopce. A v Praze si bydlela jako skrz studium ještě nebo práci. Skrz práci? Já jsem šla po škole do práce, do Prahy. Výborný rozhodnutí fakt. Tak jako zase ještě z Prahy do Brna potom, to je taky takové. Ne, Brno je dobrý, Brno je životní styl, to je jako doma, ale Praha je, pardon, prostě Praha jako. Co máte všichni na tom, že Brno je životní styl? Prostě to tak je. Jdem úplně mimo sport, co je na tom, to mi řekne skoro každý jako Brňák. Byl jsi tam někdy díl než prostě třeba jako večer na party nebo přes den něco? Ne, byl jsem tam maximálně 4 dny. Jako, no tak takže... dobré, to je ještě málo. Brno je prostě jako specifické, je to velké město, které je zároveň hrozně malý. Je tam jedno centrum, kde se všichni potkávají a opravdu, když jde člověk do centra, tak tam potká jako neskutečnou širokou paletu lidí, od takových těch postaviček tradičních šílených až po šílené turisty. Do toho Brno má jako specifickou mluvu a specifické podniky. Máme prostě skvělé šaliny a noční dopravu, kterou nikdo nemá. Já nevím, tam je to takové jako svérázné. Jo, děkuju. Jako za mě Ostrava je taky určitě životní styl. No, tak pro Ostraváky je to určitě životní styl. Já se do toho nekategorizuju, takže já jsem furt malý kluk z dědiny, co se tady přistěhoval. A... Tak já taky nejsem, jsem taky na plavenina v Brně, ale jako hrozně ráda Brno beru jako svůj domov. No, takže... Ne, jako asi je to tak, já jsem do toho nikdy asi neproniknul úplně, a že jo, jako Ostrava je více rozdělena na ty části a já jsem furt jenom v jedné části většinu času, když nejezdím tady do práce, takže... Právě to Brno, jak má to jedno centrum, tak se tam všichni jako ve výsledku vždycky potkají a já tím, že jsem bydlela v té Praze, tak to můžu hrozně jako srovnat. Ta Praha přesně, každá ta čtvrť má svoje centrum, ti lidi se málo kdy potkají, je to strašně jako velké a to Brno je prostě Brno. Děkuju, to byla jako krásná odbočka, to se mi hodně líbilo, ale teď pojďme možná trošku na vážnější notu. Mně se na to nedá zeptat, ale téma zdraví a běh. U tebe je to omílané téma, tam jsme tě viděli s berlema, ale sem tam taky máš jako podstatné příspěvky na Instagramu, které bych rád rozepsal. Tak prvně pojďme jenom na ty nějaké běžecké zranění, co se tě nevyvarovalo. Tak první běžecké zranění bylo to zničené koleno v těch 13. To jako na mě má vliv doteď. Já se kupodivu jako těm běžeckým zraněním vyhýbám. No to tak možná působí, protože já jsem strašné nemehlo, tak jako to pořád vypadá, že jako něco. Ale já mám dlouhou dobu čistý štít. Asi nejvážnější zranění běžecké pro mě byla únavovka. A zánět achilovky, zánět lítka, všechno jako v jednom, když už tak pořádně. Jednou jedinkrát jsem měla zvrtnutý kotník. Měla jsem párkrát polámaný nějaký prsty na nohách, v chybějící nechty neberu jako no, jasně, zranění. To jsou malé věci. Ale to je vlastně jako ve výsledku asi všechno. A jak jsi zuhnala tu únavovku? Jako bylo to fakt tím, že jsi měla jako úplně zatmění a běhala si tak moc? Nebo? No to bylo totálně všechno jako dohromady. Mně se únavovka stala na jaře 2020, s tím, že já jsem ten předchozí rok 2019, můžu si vzít ty brýle slunečky. Jasné, určitě. Evča je po operaci, takže po operaci oči, ať vypadá hezčeji. Sice jí brýle dioptrické sluší, ale ona si myslela, že ne, takže... Já vím, že mi sluší, nebo slušeli, ale ve chvíli, kdy máte tolik dioptrií jako já, tak už prostě nevidíte a jo, jasný, není chápu, to úplně komfortní. Chápu. Že já si chvilku nechám teď brýle, pak si je zasundám. Jo, a to ti taky sluší, takže děkuji, v pohodě. Děkuji, konečně můžu nosit. No já jsem rok 2019 měla takový jako běžický high. Vyhrála jsem, nebo byla jsem na bedně všude, kde jsem si stoupla a běhalo se mi strašně dobře. Zaběhla jsem si x jako dobrých časů doma, v zahraničí a celkově to byla taková ta jako vlna úplně perfektního běhání. A logicky, když se vám daří, tak chcete víc. Takže já jsem se vypadla na tu pozávodní pauzu a šla jsem rovnou do objemu. Měla jsem tam tak jako týden volno. A vykašlala jsem se na to, abych pořádně jedla, že jsem běhala. Objemy se zvyšovaly, já jsem na sebe tlačila čím dál tím víc. A dokonce to prostě, došlo to k tomu, jako že jsem na jaře, zrovna ve chvíli, kdy jako vrcholil covid, tak mě vrcholila únavovka, protože jsem zjistila, jako, že nemůžu šlápnout na nohu, že to jako sakra bolí. A ve chvíli, kdy máte zavřené nemocnice, tak je sakra problém řešit cokoliv s nohou. No klasicky, když jsem šla na pohotovost, tak jako odpověď byla, mažte si to i balginem, neběhejte. Děkuji, už neběhám 6 týdnů, mažu a furt to bolí. No, takže já jsem si únavovku
jako přivodila absolutně sama vlastní blbostí. Jo, jo, takže dá se říct takový ten běžecký tunel, jo, ti úplně, začal 2019. A... Do toho nikdy jsem nechodila do atletiky, takže jakákoliv jako běžecká abeceda, příprava, běžecká technika, to mi nic neříkalo, prostě jako, tady jsou důležité nějaké časy a zdarec, to, že běhám jak absolutní pako, došlapuju úplně špatně a ničím si ty nohy, to mi nikdo neřekl a pokud jo, tak jsem to ignorovala. No, jo, jo. A po té běžecké únavovce si to začala nějak řešit, ten došlap a další hodně. Věci? A ve chvíli, kdy jsem jako mohla po nějakých 9 měsících začít něco dělat, takový menší porod, tak... Jo, dobrý. To bylo hodně dobrý, jako to se mi líbilo. A prý, že není vtipná, mi říkala. Já jsem hrozně vtipná, ale blbým způsobem. Tady máme blbé způsoby rádi, takže... Ostrava, černý ano. Humor, všechno. Černý humor, no. Černé plíce, takže... To je krásné. No, takže já jsem poradila unavovku a v tu chvíli jsem zjistila, že když teda začínám znovu, tak můžu začít úplně s čistým štítem, takže jsem našla v Praze tenkrát ještě Michala Kulku, který se specializoval na běžeckou techniku a vzala jsem to úplně z gruntu, takže jsem u něho absolvovala několik desítek hodin, kdy mě přerovnával úplně celou. Kromě toho jsem začala chodit na rehabilitace, kde jsem se učila vlastně znovu stát a znovu chodit. Začala jsem spravovat záda, který mě dlouhou dobu trápily, takže jsem to fakt vzala úplně od začátku. Jo, takže... A vyplatilo se. A vyplatilo Doufám, se. A jako potom už žádné problémy nebo prostě tu únavovku si necítila? Jako než jsem začala reálně běhat zase nějaké tréninky, tak to trvalo dalších pár měsíců a celý ten rok potom ještě ten 20... Jedna. Jsem nechodila téměř intervaly, tam to jako docela bolelo tím, že jsem k té únavovce měla ještě zánět achilovky a zánět lítka. Jak to bylo jako horší, jsem si tu nohu fakt odvařila totálně, ale pak už úplně v pohodě. Teďkom to necítím absolutně vůbec. A jako vypadá to, že to bereš jako jedno z nejlepších rozhodnutí, co jsi mohla pro to udělat? Jo. Jako, že jako jsi nešla znovu. Ten rok s tou únavovkou a se všema věcma, co jako to období jako ještě provázeli, tak je asi jeden z nejhorších, co jsem kdy zažila a jako nerada bych to opakovala, ale co se týká toho, co mi ta únavovka vlastně dala, tak to jsou velké plusy a neměnila bych. Jo, jo. Ne, jako protože já jsem teďkom, když něco řeším, tak spousta lidí mi říká, no a když se okamžitě chceš vrátit do tréninku, když chceš hned začít trénovat, a já mám možná taky tu stopku s tím běžeckým tunelem a taky právě si spíš říkám, že bych se chtěl úplně spravit, takže mě to jenom potvrdilo, že ono to má smysl, jo, prostě. Já asi úplně nechápu tady tu snahu lidí po jakémkoliv zranění, zákroku, operaci kolene, menisku, všeho, se hned vrátit do tréninku, teď to koleno nebo to tělo vám dává najevo, že je do prčic v háji a to, že nebudu jako měsíc běhat, mi vlastně nemůže ublížit. Nejsme profesionálové, já nemám za měsíc olympiádu, já nevím, kam jako spěchají všichni. Jako je hrozně hezký být zpátky v tréninku, chápu asi takový ten komentář ve smyslu, ale mě to chybí a bez toho nemůžu žít, kam můžeš, najdi si jinou aktivitu a jako měj to tělo rád. Já teda radši budu běhat do pozdního věku, než abych se odvařila do 30. Tam je veliký problém, že u těch sportovců, když nemůžou dělat nic, tak potom utíkají ke špatným aktivitám. Takže... Ale tak vy vždycky můžete dělat něco bokem. To je jako když mám typicky teďkom, protože strašně moc lidí kolem mě řeší kolena, tak když mám to koleno, tak to neznamená, že nemůžu chodit na rehabky, nemůžu posilovat třeba jiné části toho těla, nemůžu se protahovat, nemůžu chodit plavat. Prostě vyměním jednu aktivitu na chvilku za druhou. Jo, jo, jako ono se to dá. Já jsem si teďkom jenom vzpomněl paradoxně, že jsem mluvil s kamarádem a další běžec, jeden nejmenovaný, nebudu jmenovat, ale sponzorovaný běžec, tak skončil tak, že po týdnu skončil na antidepresivech, což už jsem jako nepochopil. Jo, takže... Jako já to beru, no, asi to úplně chápu ve smyslu, jo, přijdete o něco, co vám zabírá velkou podstatnou část vašeho života, vašeho času, ale myslím si, že jako sportovci máme přeci nějakou silnou vůli a zvládneme cokoliv, co budeme chtít, akorát to možná chce nastavit jenom tu hlavu. A pokud to nedokážu sám, tak přeci můžu vyhledat pomoc a zkusit se zeptat kamarádů, zkusit se zeptat odborníka, psychoterapeuta, to není něco, za co bych se měla stydět. Je to přesně tak, zajděte si za Radkem Chrobákem, ten vám taky může pomoct. A pojďme ještě na tu jednu stránku, protože ty jsi to krásně popisovala v tom zdraví a v tom běhu zase k těm ženám. A to se mi docela líbilo, tak jestli to můžeš popsat, protože taky jsi tam popisovala, jak jsi tam dávala těch x fotek za sebou, jo, jo, jak jo. Jsi vypadala jako kost a kůže a potom si konečně vypadala zdravě.
Jo, já jsem se nějakou dobu zpátky, nebo vlastně, když byl Mezinárodní den duševního zdraví, myslím někdy v říjnu, tak jsem poprvé asi veřejně přiznala, že jsem měla problémy s poruchou s příjmem potravy a obecně se sebevědomím. S tím, že ano, dostala jsem se k tomu jako skrz běh, protože přesně tak, jak se zlepšoval můj jako fyzický výkon, tak jsem měla pocit, že kolem sebe vidím samé vysportované běžkyně a existuje nějaký, nebo asi existuje nějaký ideál krásy, když jsi běžec, máš mít nějaké ty svaly, máš vypadat hubeně, sportovně a tak. A já jsem si to přijala za svoje. Navíc jsem jako ze svého okolí slyšela, že jo, teď vypadáš dobře, teď vypadáš sportovně a tak. Tudíž přidávala jsem na tréninku, ubírala na jídle, myslela jsem si, že teda splňuju ten ideál, to je jako krásy běžecké nebo obecně krásy. No a je to jeden taky z těch důvodů, proč jsem měla tu únavovku, že když prostě nejíte, tak jako ono to tělo nebude zdravý. Takže v tu chvíli ty kafe a dorty šly stranou? Samozřejmě, že byly kafe a dorty, jo, ale nebylo nic mezi tím. Jako nebyla pořádná večeře, nebyly jako, že bych si dala vajíčka na snídani, nebo že bych, jako, když si zpětně podívám na ty porce, které jsem jedla, tak to je něco, co dneska s ním za dopoledne. Prostě psycho, jako úplně neexistovala, že bych si do kaše, panebože, přidala půl banánu, nebo že bych si tam přidala čokoládu. To byly prostě třižičky kaše a zdar. Strašný. A to všechno jsi potom uvědomila při té únavovce? Jo. Nebo... jo, přesně tak. Já když jsem jako přestala běhat, tak já jsem asi, jak jsem do té doby jela opravdu na nějakém tom adrenalinu z těch výsledků a ze všeho, tak mě to tělo absolutně vypnulo. Přišla jsem o menstruaci a začaly se mi extrémně lámat nehty. Už tou dobu jsem měla jako problémy s regenerací a s únavou, ale přikládala jsem to tomu, že prostě jako norma. Takže jsem začala trpět insomní a přestala jsem jako v noci spát, měla jsem problém usnout. A v tu chvíli jako mi došlo, že to asi není úplně OK, do toho se přidaly nějaké jako osobní problémy, takže ve chvíli, kdy jsem začala teda řešit, že bych měla uzdravit tu fyzickou část to tělo, tak jsem potom jako řekla, že OK, ale ono by to chtělo asi i tu mentální stránku pořešit. A jak dlouho, jestli jako můžu se zeptat, jak dlouho ti trvalo tu mentální stránku dát dokupy? Co se týká jenom toho problému s tím jídlem a s tou psychikou, tak to nebylo zase tak jako dlouho, třeba prostě řekněme půl roku, pár terapií. Já už tím, že jsem sama zjistila, že je něco špatně a sama jsem vyhledala tu pomoc, tak to už bylo jako za mě docela dobré. No. A než jsem potom jako poskládala to, že bych měla přidat na to mídle, tak to nebylo zase tak jako těžký. Já jsem asi jenom potřebovala takový ten kopanec ve smyslu, ne, tohle není OK, nikdo tě nenutí vypadat takhle, když ti to ubližuje, tak to nedělej. Já si myslím, že tohle by měli někteří lidi slyšet, takže proto jsem to chtěl vytáhnout i toto téma, protože ono se o něm moc nemluví. A je to takový tabu, no. Je to takové dost tabu i při tom sportu, že každý musí vypadat jak tyčka a potom prostě ti lidi končí špatně, takže... Bohužel, no, jako asi donedávna bych o tom nechtěla mluvit ani já a je mi úplně jasné, že když to někdo uslyší, tak si zase vyslechnu, ale tak jako je pořád říkám, jestli existuje jeden jediný člověk, který mu to pomůže, tak proč ne, tak to za to prostě stojí. Já se za to, čím jsem si prošla, nestydím, nevím, proč bych měla a fakt pokud to může pomoct, tak jsem s tím úplně OK. Ne, jako rozhodně ti děkuju za ten vhled, děkuji. Kdyby jsi ho samozřejmě chtěla vzít zpátky, není problém. Ne, vůbec. Jo? Zatím, co říkám, si stojím. Ne, tak to je jako super, protože já jsem o tom chtěla aspoň trošičku promluvit, protože se mi zdá, že kolem mě se takový lidi teďkom rojí hodně a oni jsou ještě furt v tom běžeckém tunelu a nedokážou z toho vystoupit. A nikdo jim nedokáže říct, jestli to jako je dobře nebo špatně. Že pokud oni na to nepřijdou sami, tak to, že jim to říká okolí, je sice jako záslužná činnost pro to okolí, že vidí, že s tím člověkem je v něco nepořádku, ale on musí chtít sám. Pokud vás někdo donutí jako k něčemu a nebudete to dělat z vlastní vůle, tak to nemá ten účinek. Jasně, no. Ale bohužel většinou ti lidi to zjistí, že je pozdě ve chvíli, kdy jako dostanou strašně přes držku. Přesně tak, kdy dostanou tu facku, ale prevence neuškodí to říct, že tady ty problémy jsou, protože... Jsou a u toho vytrvalostního sportu jako obzvlášť je strašně moc holek i kluků, kteří jako trpí tady tím. Určitě za to může ten sport, určitě za to může tlak sociálních médií a doba, ve které žijeme. Ale nikdo neříká, že existuje, nebo doufám, že nikdo neříká, že existuje jedna univerzální postava, pokud to nesplňujete, tak nejste sportovec.
Můžu tady mluvit prostě? Samozřejmě, samozřejmě. Fajn, je to píčovina. Jo, děkuji, že jsi to řekla takhle fakt, jak to je, jo, prostě. Ale my, když se podíváme jako historicky, tak třeba na tom ultra, když si podívám na některé americké sportovce, tak oni dělali vlastně lepší výsledky, když byli, já nevím, jak to říct, jako tlustější, jo, prostě, než když jsou teďkom, jo, takže... Ono... Jako obzvlášť u toho ultra, já teda ultra neběhám, tak nejsem úplně... zabředla tady v tom tématu, ale když se kouknu, tak ti ultraběžci nejsou extra hubení, teď vy jste na té trati jako strašně dlouho. Z čeho to budete brát tu energii? Jako ze sluníčka nebo prostě jako co? Ne, tam právě jako ti ultraběžci mají s tím největší problémy, když jsou hubení, takže tam potom odchází žaludky a jako jak když se podívám na světovou scénu ultraběhu nebo i toho skyrunningu, tak já tam nevidím vychrtlí lidi, já tam vidím lidi, kteří jsou svalnatí, kteří vypadají zdravě, kteří vypadají jako prostě silně. Minimum lidí je tam extrémně vychrtlých. A pak jako otázka, proč jsou vychrtlí, samozřejmě, že budou lidé, kteří jsou hubení, protože prostě genetika úplně v pořádku, ale pak jsou takoví, kteří tak jako nejsou úplně OK. Je to tak, je to tak. A ono dokonce o tom byl i jeden díl na YouTube Golden Trail série, kdy tam byl vlastně Jan Margarit Solé a ještě jedna slečna, kteří... A ta Slovinka, ne? Jo, ta Slovinka, jo, přesně tak, kteří taky potom trpěli insomnií, bolestmi a dalšími věcmi, takže v tuhle chvíli mě to jako dost donutilo přemýšlet, protože ono je dobré si takhle nastavit zrcadlo sem tam. No. A hlavně pokud běháte ultra, tak váš energetický výdej je tak obrovský, že máte problém to prostě dojíst a ještě když se budete omezovat v té stravě, tak to je jako cesta do záhuby. A tebe, když to stáhneme na to ultra, když už jsme začali se o tom bavit, tebe to nikdy nelákalo zkusit něco dalšího? Že nemám uběhlý ani maraton. Jo, to jsem někde četl, no, ale... Já vlastně nesplňuji takovou tu správnou instagramovou definici běžce, jakože 5-10 půl maraton maraton. Já vlastně jako super marná. Já nevím, proč tady sedím. Já jsem taky nikdy ale neběžel 5 ani 10 pořádně, takže... No, jako ne... ano, já mám zaběhlé závody v horách, které prostě mi zaberou třeba 5,5 hodiny, ale na vzdálenost to není víc než prostě 35 kiláků. A já si nemyslím, že bych to nezvládla fyzicky, to si myslím, že úplně s prstem v nose, ale já se bojím, co bych tam dělala hlavou. Protože já, když běžím ty svoje krátky, tak kolikrát jako se strašně naštvu a opět si říkám, do, mě to nebaví. A představa, že tam jsem nasraná ve své vlastní hlavě dalších 7 hodin, běžte někam. Ne, díky. Ne. A řešíš nějak i tu hlavu třeba nějakou hudbou nebo něčím při závodech? Ne, vůbec, nebo jsi jenom vůbec. Ráda sama za sebou? Já mám závody, které jsou rychlé a když moc, tak tam jsem opravdu jako 3-4 hodiny, 3,5, 4,5, něco takového. A tam jako mám ten svůj tunel. Jo, takže vůbec... Když to jde dobře, tak mám tunel, když ne, tak jsem nasraná 4,5 hodiny, že jako prčice. A jako vůbec nikdy si nepoužívala takhle hudbu třeba k motivaci při závodech nebo při něčem, závodě jo? Jsem si v životě sluchátka nenasadila. Na tréninku běhám s hudbou docela běžně, ale spíš protože prostě jako proč ne, na závodě ne. Ráda slyším, co se děje kolem. Pokud to jde, tak běžím ve skupině, povídám si s těma lidma, povídám si sama se sebou. Takže já jsem ráda, jako, jak běhám většinu tréninku sama, tak při závodě mám tu možnost s někým běžet. Takže já jsem takový ten divný člověk, co v kopci, kde všichni fudí a jdu opět. Ahoj, jak se máš? Takže jsi takový ten hodně sociální běžec. Jo, jako ten hodně vysírací. Jo, takže už se ti stalo, že ti někdo řekl drž hubu a běž, jo? Jo, jako běž. Běž daleko, běž rychle. A často to jsou ještě chlapi, že? Když je předbíháš bez tak. Jo, ale tak chlapi zase, oni jsou takový jako většinou, že už jsou zase jaký rádi, že si popovídají s nějakou jako holkou a jim v tu chvíli, já nechci být zlá, ale jim v tu chvíli nejde o nic. Já si tam běžím nějakých to top 5 a oni už jsou takový, jako že jsou rádi, že běží kolikrát, takže si popovídají. Ale když přesně potkám nějakou soupeřku a není to kamoška, se kterou se běžně znám, tak si moc povídat jako nechtějí. Jo, ale to je divné, no. Jako mě právě přijde, že v tomhle tom je to jedna z mála, že ten skyrunning je takový více nevraživý než to ultra. Že... No to je ale taky tím, že my jdeme celou dobu extra vysoký tepy, jsme rádi, že jako lovíme vůbec nějaký dech, tak tam moc není prostor jako si povídat asi. Jo, jako ono to tak je. A tímhle s tím jsme si tak udělali jako berlíčku možná na to juniorské mistrovství světa ve skyrunningu v Andoře. Tak zazpomínej na ty staré časy, že to myslím bylo 2017, 2018. Juniorské, ty, jo, to už je dávno. A jaké to pro tebe bylo? To bylo tvoje jediná reprezentace? Jo, a bylo to skvělý. A od té doby strašně chci jít do Andory, ještě jsem se tam nedokopala, protože tam mi úplně, úplně učarovala. A fakt tam chci jako znovu.
co se týká toho samotného závodu, tak, nebo toho pobytu, tak jsme jeli jako výborná parta se spoustou těch lidí, jako se bavím doteď nebo doteď běháme a je to fajn. A cesta tam byla totální punk, protože my jsme tenkrát jeli s Barčou Cichou tady z Brna a letěli jsme potom z Prahy letadlem do Barcelony, tuším. A nám to letadlo málem uletělo, protože České dráhy, a i když jsme tam měli asi 3hodinový polštář, tak vlak nestíhal, takže brutální sprint přes Prahu, mi úplně spocený do toho nadměrné zavazadlo. Mm-hmm. No trčeli mě z toho hůlky, který jsem tam vlastně nebyla schopná složit. Takže strašný průser. Tak to byl takový punk, tam už to bylo jako krásný pobyt, hezký hotel, děkujeme. No... My jsme šli, myslím, v pátek vertikál. Já jsem šla vertikál po druhý životě a naposledy už jako never ever. Co to je za disciplínu, proč? Stavím, mám někde fotku, jak jsem pepprověšená v těch hůlkách. Jo, viděl jsem ji dneska ráno, no. Vypadalo to dobře. Jo, ne, mě to nejde, jako ty vertikály. Nebo možná v té době mi to asi nešlo, teď si myslím, že už trošku lepší. A pak jsme šli tuším v sobotu, v neděli a Sky, ale jako junioři jsme šli, myslím, jenom 17 kiláků. No a v tu chvíli já jsem poprvé zjistila, co to je spálit si a servat si paty, takové ty jako kultovní puchýře, které teď frčí mezi běžeckou komunitou jako norma. Mm-hmm. Jo, takže já jsem asi na 7. kiláku si servala paty a mám pak hezký fotky, jak mám takový jako smrtelný výraz, protože to pohličí a takže logicky jsem pak nemohla úplně zaběhnout to, co jsem chtěla, ale nějakým divným způsobem to vyšlo na nějaký ten bronz v kombinaci, takže... Doteď tím žiju, no. Vynechám, že tam reálně bylo asi 5 lidí. A tak to je úplně jedno. Na 6. Na to se hele historie jako neptá. Byly tam i další takovéhle ne, výsledky. Jako myslím jo, si, že jsem tam v tu chvíli podala to, na co jsem měla. Ten závod nebyl lehký. Hrozně mě to bavilo. Mám z toho strašnou radost. A ty jsi vyjadřovala k vertikalu. A ty jsi šla vlastně předtím, myslím, že Limone vertikál? Dolomity. Nejšílenější vertikal, co můžete jít. A já úplně v rámci tréninku si jdem Dolomity. A tam je to, tam se jde na Crepane Gra a tam ten sklon je úplně brutální. Tam, když se postavíte, narovnáte, tak vlastně přepadáváte vzad. Ale naštěstí jste tak jako mrtvý, že v podstatě pořád rijete rypákem zemi. Tak. A jako uvažuješ, že bys ještě někdy zkusila nějaký vertikál? Nebo... Já jsem si tu krepu negru dala loni jen tak jako výlet. Bylo to dobrý, ale v závodě bych tam nešla znovu. Jo. Asi ne. Já jako spoustu vertikalů mám vždycky v nějakém závodě nebo v tréninku, kdy opravdu tu tisícovku vejškových na těch 4 kilometrech tam jako většinou člověk pošle, ale závodně mě to neláká. Ale závodně už, no. Tak jako on je to závod, dělala, kde seš to... celkově asi furt 170 tepů a víš. To a... přidej. Až tak? Ty asi tam chodím maximálky, no. Ty vole. Fuj. Já jdu většinu svého závodu, kromě krátkých nějakých jako pasáží, fakt si jdu jako maximálky. A kolik je tvoje maximálka, jestli se může zeptat? Z letošního měření 186. Tyjo, pěkně. Takže já chodím ten závod na tak 183. To, já to vždycky strašně obdivuju, já se na svoje maximálky nemůžu nikdy dostat závodně, takže... No, já to zase neznám jinak, no, bohužel. Ale celkově ty jsi závodila na strašně moc závodech venku. Byl tam Limone, Hochkönigmann, Madeira, tam si byla asi jenom tam běžecky, jsme byli jenom běhat, že? Jenom jasně, jako turisticky. Týletík. Kde máš nějaký oblíbený závod venku, kde by se zvrátila třeba? Nebo... Jasně, ty jo. A absolutní srdcovka jsou ty Dolomity Sky Race. Tam jsem byla loni, předloni, já nevím, předloni asi už, 2021 myslím. A to bylo úplně topovka, to byl můj hrozný sen, tak to jsem si odběhla a hrozně mě to bavilo. Takže tam bych chtěla určitě znovu. Limone se mi líbilo taky, ale já úplně nevím, oni změnili trasu, takže těžko říct, ale tam bych možná se ještě vrátila. 100% se příští rok vracím na Glockner Ultra, na 30. Tam mám těžce nevyřízený účty a to mě strašně sere. Já jsem viděla nějakou fotku ze sanitky nebo z ničeho. Jo, mám fotku ze sanitky. Takže Glockner a přemýšlím, kam ještě. Ty, já nevím, já většinou ty závody vybírám podle jako místa, jaký jsou tam výhledy, jak je tam hezky. Jo, samozřejmě srdcovka jsou Adidas Infinite Rails. Tam jenom znovu tam... Ale tam je s ním kvůli ty party. Okay.
Pojďme teda k tomu Glocknaru, co se tam stalo, protože, nebo já jsem četl dneska ten příspěvek a psala si, že tě to až tolik nesere, že prostě tam mě nic nesere to, to rozhodnutí to vzdát. Mě sere to, že jsem to nedoběhla, protože jsem se na to fakt jako těšila. Říkala jsem si, ta trasa je tam prostě nádherná a chtěla jsem si ji proběhnout celou. Jestli si ve výsledku asi proběhnu v tréninku nebo v závodě, je mi jedno, ale tím, že se tam chystáme příští rok, už jsme se domluvili s nějakou partou, tak prostě to bude společenská událost, takže... Jo, chci doběhnout. Jo. A co tam byl největší problém letos? A moje zažívání. Já tím, že běhám ty závody v těch vysokých tepech, a tak logicky u toho je problém jíst. Do toho já mám nějaké zdravotní problémy, které mi znemožňují jako pořádně trávit. Mám rozbitá střeva díky svému poruše příjmu potravy a podobně. A ještě nějakým jiným věcem. Takže je to takové 50 na 50, buď prostě ten závod zvládnu a přežiju na těch gelech a půjde to, no nebo prostě budu zvracet od rána do večera. Takže tady jenom, že jsem zvracela, ale tím, že to bylo i ve vyšší nadmořské výšce a asi to nesedlo, tak se mi dělalo černo před očima, bylo mi fakt jako špatně a v tu chvíli za mě správné rozhodnutí jsem řekla, že jako nebudu pokračovat, protože furt lepší vzdát, než aby mě tam někde na trase jako lovili záchranáři, protože jsem skolabovala. Jo. A máš na to, na ty zažívací potíže celkově, na to zvracení už nějaký jako osvědčenou věc, že třeba máš nějakou lepší snídaní nebo něco vymyšleného? Já mám absolutně autistický systém jídla před závody. Prostě já nesnáším tu nějaká, ale před závodama je to to jediné, co jim, takže jako já už několik let pátek večer těste mi něco nějak zelenina, fuj. Ale vím, že je to prostě dobrý, že to jako zvládám. A před závodem a palačinky, nejlepší palačinky s nutelou. No a v závodě jedu gely, ale tím, že jako to moje zažívání je takový, jaký je během celého roku, tak jako to je takové, jako takže, by to sedne takže nebo ne. Nikdy nevíš, že si to sedne bohužel nebo ne. Nevím, jo? Bohužel nevím. A nějak jako zkoušela jsi do toho dát třeba nějaké banány v závodě nebo něco? Nebo... Pevnou stravu vůbec. Ježíš Maria, myšlo ben jako okamžitě. Jo, takže jedeš jenom prostě, jedu že gely. To odgeluješ. Jo, jo, prostě jo, jo. Celé ty závody. Když jdu ten závod, který je jako delší, kolem těch 4 hodin, tak se tam snažím třeba nějakou jako tyčinku, co mám osvědčenou. Ale fakt tím, že člověk jde na vysokých tepech, tak ten žaludek jako netráví. To tělo se soustředí na úplně jiné procesy, takže mě to nejde. Mě to nejde. Jo, takže všecko na galech, tyjo, to si neumím představit. No to výborný. A tak jako letos jsem taky prostě mi vypnul žaludek, že taky s tím mám problémy a šel jsem 13 hodin jenom na galech, takže... Fuj. Takže a málem jsem umřel potom v cíli a na druhý den. Takže... Musný, to prostě bolí pusa, je to sladký a jako ježiši. Já si vždycky vybavím takové to video té holčičky, jak tam něco jí a jako je to jako... Jo. Tak se tváří. How is it? Good. A co používáš za gely? Maurteny. Na Maurteny, ale tak ty zase nejsou jako takové sladké nebo tak. Právě, že ne, právě, že jsou docela dobrý. Já jako tréninku mě relativně jedno, co s ním, takže tam jedu docela džiu, vlastně gučka, jo. čokoládový, a nebo ovocné dětské kapsičky od 3 let. Ale v závodě jedu ty Maurteny tím, že nemají příchuť, tak to můžu kombinovat, kdybych si náhodou chtěla dát ten banán třeba. Jo, jasně, no. Jasně. Jako pořád si hraju s tou variantou, kdybych chtěla něco. A jedeš i ty jejich Maurten drinky? Nebo... Ne. Tomu jsem nějak jako úplně nepřišla na chuť, takže pokud mám Jonťák, tak mám Edgara. Takže nebo cokoliv, Edgara. Co se ženu v akci. Ne, teď mám Edgara, je fakt dobrý. Dostala jsem na testovačku Edgara a fakt mi chutná, takže ten je OK. Jo. Takže no, já musím zkusit Jonťák od Edgara, protože mě jejich gely úplně nesedly na jednom závodě. No, takže... já nemůžu ovocný příchutě. Takže na mě jako to všechno... vůbec, jo? Ne, tak kyselý, to jako nedávám. I ty gučka jedu, jako čokoládu, marshmallow, cappuccino, kafe latte. Jo, takže jedeš jenom takové, jo? Taky ty sladárny, no. Jako cokoliv, co je ovocný, proto ani ten banán moc... Jo, jasně, že to úplně nedáváš. Taky kyselý. Pojďme dál ohledně závodu. Máš už něco třeba vymyšleného na příští rok, kromě toho Glockneru? Jo, mám Glockner, potom jedem na Eiger a kamoška tam běží tu 101 kilometrovou, taky budu dělat support, když už tam budu, jak říkám, tak si v pátek něco zaběhnu, takže tam běžím nějaký, jmenuje se to Surprise Trail, zatím nezveřejnili trasu, tváří se, že to je něco kolem 15 kiláků a 1000 něco výškově, říkám, jo. A to bude fajn, tam je hezky, potom
potom pravděpodobně půjdu v červnu zase Lhut, anebo pojedu místo toho na Schneeberg Trail, myslím, to se nějak kryje, tak tam. Prošvihla jsem Lavaredo zase, ale tím, že by mě asi nepustili z práce, protože maturity, tak jo, tam zahraničí nejde. Tyjo, co jsem si tam ještě vymyslela? Asi půjdu něco ve Skotsku za závody, protože tam chci jet na 14 dní nebo na 3 týdny právě v tom červenci, takže možná nějaký fell race. Jo, nějaké felly. A co ještě? Asi v říjnu se teda dokupu k tomu limonu, když to zase vyjde na státní svátek, takže můžu z práce pryč. Jo. No, něco takového. A máš nějaké jako vyloženě třeba do budoucna nějaký závod, který by si strašně chtěla zaběhnout a třeba teď nemůžeš skrz nějaké prostě věci? Ty jo, asi ne. Asi ne. Já bych chtěla zpátky do Andory, to je jako jediný, co chci, ale že bych měla nějaký vysněný závod, tak úplně ne. Já jsem si vysněně vyběhla ty Dolomity, to byl jako můj top strop. Jo. A asi ne. Jako tím, že neběhám ultra, tak mě vlastně ani nelákají takové věci jako UTMB. Takže, nevím. Tam už není žádná asi kratší trasa. No. Jo, ještě bych chtěla na Hockenik. Teď jsem se skloněla. Jo, ale počkat. Hockenik je plus minus stejný termín jako Lhut. No, to si myslím, že tam no, něco takového to muset je, pořešit, tam se to jako kryje a často. A asi zase v září ty Adidasy, ty Infinite Trail, týmovku. A co se týče českých závodů, máš nějaký oblíbený? Jako často jsi tam měla fotky z brněnského masakru? Jo, brněnský, tak když to mám za baráky, už bych tam nešla, takže masakr. Ale já ty české závody mám takový jako doplněk, takový jako doma. Jo, takový jako pouťáky, jo, prostě, když to tak řeknu. Jo. A jako třeba, tak hlavně v Česku v rámci toho Sky nebo něčeho, co by pro mě bylo přijatelný, tak je Věštět, na který fakt jako, ne, pardon, a pak máte jako Lhut. To je všechno. Jo. A já se toho klidně dotknu, protože už to takhle nakousla, ale co Sky Running v Čechách? Jak se na to koukáš? Celý ty dva závody. Jako celý ty dva závody. Má to být nazvané jako Sky nebo... Ale jo, proč ne? No ty závody jako jsou těžké a splňují ty parametry a jsou fakt jako nabité v té české konkurenci, takže za mě Sky to prostě je, ale ty podmínky tady na to nejsou. Tady ten terén je odlišný od toho zahraničního, ať už jsou to jako rakouský Alpy nebo prostě italský, že je to jiný a je to těžký, ale tak jako v rámci toho, co máme, já si myslím, že to je dobře využitý prostor. Já mám akorát trošku jako averzi vůči tomu Ještědu. To je nás víc. A mě tam totiž hrozně vadí, že ten ještěcký jako hřeben je hrozně krásný, ale z nějakého důvodu jako ta trasa je tam vedena dvakrát po sjezdovce v současnosti. A mě to strašně seré, mně to přijde zbytečný. Já chci jet běhat na hezký závody, kde mám výhled, kde mám kopec a ne se prznit prostě dvakrát do černý sjezdovky. No, jako mně to přijde tak celkově i ten marketing toho no, ještě. No, to mě taky sere jako... samozřejmě. 35krát se odhlásíte jako z e-mailu, aby vám po 36. ten reklamní e-mail přišel znova. Jo, no, tak jako... přesně tak nějak, ale mě už se to povedlo, mě už to nechodí, nevím. Já jsem měla jak, pokoj ale... asi na 2 měsíce a pak to začalo chodit znovu a já už nemám prostě asi odvahu psát jako... Jo, jakože prostě prosím, ne, já fakt nechci. A čím víc smajlíků, tím víc ještě ne. Jo, ano. Ale třeba, jako co si myslíš třeba o LHUTčku nebo takhle o těch závodech, jak to je, jak to srovnáváš jako venku a tady, ty organizace těch závodů? Že já vím, že ty to bereš dost globálně, že se k tomu vždycky... Ten Lhut jako je strašně super, mě hrozně baví a přijde mi, že ti lidi, co to pořádají, jsou skvělí, baví je to, dají do toho fakt kus sebe, takže já tam jezdím i kvůli tomu, že jako jim chci dát nebo že ta organizace je skvělá, přijedu a zaplatím vám to startovný, protože vím, že mi to za to stojí. Ta trasa je náročná, baví mě hrozně, jako Lysá je těžká, tam ty šutry nejsou úplně zadarmo dolů, když máte ty nohy na sračku. Jako. A pak jako si myslíte, že to je z kopce a přijde tam Kikulka. Děkujeme. Takže já mám Lhut hrozně ráda a organizačně české závody jsou jiné než zahraniční. V zahraničí, hlavně pokud se budeme bavit třeba zrovna o té jako Itálii nebo tom Rakousku, oni tam na těch horách žijou. Takže strašně moc lidí fandí a vy máte pocit, že jako běžec, jako atlet jste tam hrozně cenění, ptají se vás, jak se máte. Tady v Čechách je to pořád takový jako okrajový sport v uzavřené komunitě. No, ale na tom Lhutu, tam je to skvělý. A kdybys měla třeba říct nějaký závod, který bys doporučila venku, jako nějakou vstupní bránu do skyrunningu, co by si měli lidi vybrat? Jestli něco takového vlastně vůbec existuje? Jo? Nějaký takový univerzální závod, když to řeknu blbě. Já si myslím, že ne.
protože hrozně záleží na těch horách, kde jste. Pokud bych šla na skyrunning na Hokkeniga, tak vím, že mě tam vytáhnou na kopec, kde je, jako je samý šutr, pak je tam kus jako sněhu a je to fakt masakr, to bych začátečníkům nedoporučovala ani omylem. Pak třeba ty Dolomity, tak tam jdete prostě 10 kiláků nahoru, dvojku převýšení, 10 dolů po šutrech, kde pokud se v tom neumíte pohybovat, tak se rozbrečíte, takže není úplně vstupní závod. Ty jo, nevím, jako asi bych šla nejprve po závodech typu vyloženě trail, kde ano, jsou to hory, ale není to to přízvisko Sky a pak bych zkusila tohle. Jo, jo. A 100% bych nešla na horské závody, pokud se neumím pohybovat v horském terénu. Jako tak, fakt ne. Takže zkuste si aspoň turistiku a potom si to zkuste proběhnout. Jo, zkuste si prostě vyjít, vyběhnout ten kopec, zkuste si seběhnout ten kopec, který na té šotolině, na těch šutrech, který se hejbou, ať pak nechytnete paniku, když stojíte někde a za váma fronta lidí. Hele, já se ještě zeptám, protože v tom už se úplně neorientuju, jak to je vlastně se Sky závodama venku. Musí mít člověk něco odběhlého nebo dá se registrovat, jako kdo přijde ten dřív mele? Ty jo, já si myslím, že teď je to tak rozšířený, že to je, kdo dřív přijde, ten dřív mere. Ale myslím si, že výjimkou je asi to Limone, který je v finále toho Sky Classics, tuším, nebo Sky Masters, ale jinak je to asi úplně šumafuk. Jo, takže to je jedno, kdo se kde hlásí. To je krásný sport ještě v té chvíli. No, tak jako protože když prostě na to ultra se kdekoliv musíš hlásit a musí tě vybrat z těch x milionů lidí, co se hlásí, tak je to složité. Fascinuje, kolik lidí se hlásí na ultra závody v poměru na ty kratší, jako to jsou tisíce a tisíce lidí. Proč ti lidi to dělají? Jako? Já nevím. Ne, to je to hrozně hezké, že sportuji, já jim hrozně fandím, ale přitom u velké části těch lidí si říkám, vážně to máte zapotřebí, nechcete zkusit něco přijatelnějšího vašim schopnostem? No, přesně tohle jsem chtěl říct, jako že se nechci nikoho dotknout, ale velká část lidí zaběhne první závod a pak se hned hlásí na velké přesně, závody. Přesně, proto já říkám, že nejsem ten věci. Běžec podle té klasické stupnice. Začnu běhat, za měsíc si dám 5 kiláků v závodě, pak si dám 10, za další měsíc 21, po dvou měsících od začátku běhu mám půl maraton a pak mám nohy v hajzlu. A jak mně přijde, že jako všichni ti správní běžci začínali, takže si dělali, co chtěli od začátku, takže buď šli rovnou na ještět nebo rovnou na ultra a potom u toho zůstali. Zjistili, co je vlastně baví, jak je to oskoušen si všecko ano, a kam tak, sedím, kde to je dobrý. Možná, přesně tak, možná. Přesně tak. Pojďme z těch závodů ještě se podívat na nějakou výbavu, protože tak tomu samozřejmě všechno patří. Máš nějakou část výbavy, kterou si bereš na každý závod nebo trénink nebo něco takového, bez čeho by ses neobešla? Kapesník. Jo, tak to jsem teď čekal, že řekneš. Já neumím smrkat, takovej ten kůl, jak si držíte ten... Ano. Já to neumím. A já... Každá fotka ze závodu je s tím, že prostě lovím kapesník z kapsičky. Takže to je moje jako signature look, absolutně. Že kapesník, co ještě na závody. Já nevím, no tak jako ten gel, ten si beru skoro vždycky. A jinak nevím, podle toho, co je v rámci povinné, jako jsou závody, které odběhnu jen bez ničeho, pak jsou závody, kdy mám pocit, že táhnu jako půl baráku sebou. Je to hrozný. Tak u toho Sky zase tam není tak brutální někdy ty povinná výbava. Ono záleží na organizátorovi. Teďkom, když jsme šli třeba ten právě Glossglockner, tak tím, že se jde jako mimo docela civilizaci a jde tam velká masa lidí, tak my jsme měli litr a půl vody, nepromok, kde si, co si. Já jsem v životě neměla tak narvaný baťoch. Říkám, neprdele, na co mě to je? A to stejné třeba teď, když jsem šla a ty Adidas Infinite Trail, tam jako taky prostě táhnem čelovku v 6 ráno, máme tam převlíkací kalhoty, bundu. Já to chápu, ono je to nějaká bezpečnost, jako v životě by mě nenapadlo ošidit povinnou výbavu, jako vůbec, ale stejně kolikrát je to takový, jako že OK, no. Jo, jo. A pojďme se teď podívat celkově na boty, protože to řeší spousta lidí. Změnilo se ti nějak, já to vezmu tak trošku obšírněji, změnily se ti nějak boty, co se týče dropu, nějaké prostě feelu, čehokoliv, po tom zranění, co jsi měla? A nemám tušení moc, co je drop a tak, já na to nekoukám, je to úplně jedno. Jo, jo, okay, v pohodě. A co potřebuju, aby ta bota pro mě byla dostatečně široká, abych měla místo jako na prsty, aby mě tam nemačkalo jako se něco, v tom nevydržím. Řeším hodně podrážku podle terénu
A jak se mi to změnilo tím, že jsem sahla po těch širších botech právě. Mm-hmm. Jako, já jsem dřív byla schopna běhat v takových modelech, kterými fakt jako drtily maličky, drtily prsty a považovala jsem to jako za normu. Prostě trpí všichni trpky, nemáš nechty, ok, nemá je nikdo. Mm-hmm. A potom zranění říkám, ale já prostě jako nemusím 3 hodiny brečet, že mě bolí noha jako v botě. Takže jsem si na to hledávala jako větší pozor teď. Jo, jo. A co teďkom aktuálně používáš za boty? Protože ty jsi teďkom nově za Top for Running, jestli říkám správně. Přesně tak. Tak co teďkom od nich používáš za boty? Od nich zatím nic. Ok, jako nově zatím. Mm-hmm. Takže pořád běhám v Innovatech posledních několik let a modely... Na závody většinou mám teda ultry. Jo, jo. Prostě modrý. A co mám ráda? Takový ty oranžový, tam ty, co tam jo, máš. Jako X-talony, jo? Ano, přesně. A tak. Většinou mám Innovate, něco tam mám od Salomonu, tam mám, myslím, nějaké Senseridy. Jo. Protože jsem chtěla nějakou tréninkovou botu, která je trošku měkčí. Jasně. A čekám teďko, měly by mě dojít nějaké Adidas Terexy, ale nevím model. Takový hezký modrý. Na barvě záleží, jo, celkově? Tak přesně, ženská. No. Boty, auto, podle barvy. Takže počkej, dáváš si záležet i na jako trailových hadrech, když jdeš třeba na závody? Ježiš, nebo vůbec, na něco? Vůbec ne. Já si ty boty pamatuju podle ty jako barvy, co jo, mám. Já fakt nezvládám jako ty modely a tady ty technické specifikace. Mm-hmm. Ano, když si tu botu vybírám, tak si to přečtu, srovnám si to. Do tréninku potom vybírám podle toho, jestli, když jsem to měla na noze, jako jaký, jak se to chová v tom kterém terénu, jo. Ale že bych ti tady vychrdlila, že X-talony mají takovej drop. Ne, jasně. Netuším. Ne, já jsem se ptal skválně na to slazení těch hader, protože to je vůbec taková nejmenovaná havířovská náplavka, co tady většinu času sedí vedle mě, tak na Istrii, když běžela poprvé, tak mi ukazovala celé prostě, jak to má jako slazené, jo, krásně k sobě, jo. Tak to vůbec nemám. To vůbec nemám. A prostě v tom jsem úplně jako strašně špatná, takže většinu závodů nakonec odběhám ve všechno černý a k tomu modrý boty, protože nezvládám kombinaci barev. Tak ale furt ti to sedí dohromady, že jo? Takže je to v pohodě. Ne, já potřebuji ty věci fungovaly, abych se v nich cítila pohodlně. Jo, jasně. Jakou to má barvu, pokud to nevypadá jako cirkus, tak je mi relativně jedno. A někdy ten cirkus vlastně není špatný, takže... Jo, asi dneska se to nosí, možná, nevím. Jo, a já třeba mívám i jako záměrně, jako třeba nějaké růžové doplňky, aby mě šlo vidět, třeba když běhám v noci někde u aut a takové, takže... Tak když doběhat jako doma, tak to vůbec neřeším. Prostě na sebe narvu vodu. Něco, co zrovna je ve skříni a je čisté, že vlastně? Já vůbec tady tu modní stránku asi nezvládám, já jsem špatný influencer běžet. Sakra. A tak to asi ne, jako když máš tolik sledujících a tolik toho, takže... Otázka je, co hledají u mě na profilu. To je druhá věc, samozřejmě. Modní rady to určitě nebudou, určitě. Ne, pojďme teda dál teďkom. Ty ses dostala i v posledních letech k trénování. Tak jak to u tebe je? Nebo já jsem viděl, že ty vedeš nějakou skupinku nebo něco. Ano, ale já nejsem prostě papírový trenér. Nevedu lidi ve smyslu, že bych jim psala tréninky nebo že bych jim, ať už za peníze nebo bez nich, dávala jakékoliv jako prostě jako rady. Ne. Ano, chtěla bych si udělat jako nějaké trenérské kurzy. Problém je v tom, že jako k tomu musím najít ten čas trošku. Takže doufám, že na jaře se mi to jako podaří a udělám si něco. Ale trénuju v Running Zone, můžu jmenovat? Můžeš, samozřejmě, cokoliv. Ale tam ty tréninky jsou spíš ve smyslu, že vedu skupinku, vymyslím jim nějaký trénink, tak jako aby ti lidi, kteří běhají jen tak pro radost, nebo se vůbec chtějí rozběhat, tak aby se k tomu sami dostali. Ale pokud chtějí profesionální rady, kdy jim někdo poradí s technikou, s jídlem, se strukturou tréninku, tak jdou za naši šéf trenérkou Lindou, ne za mnou. Jo, a já sama nemám takové morální hodnoty, abych jim radila na základě toho, co sedí mě. Jako to, že já se dovedu sama trénovat, neznamená, že dovedu trénovat ostatní lidi. A dokud na to nebudu mít papíry a dokud na to nebudu mít podle sebe dostatečné vzdělání a znalosti, tak těm lidem na to zdraví v tomhle ohledu šahat nebudu. Jo, jasně. Netroufnu se. To je krásné. A jako do budoucna plánuješ jako ty kurzy a potom trénovat ty lidi nějak víc? Já bych hlavně jako ty kurzy a to vzdělání chtěla kvůli sobě, protože mě to zajímá, takže postupně si nějak jako čtu, vzdělávám se, kontaktuju ty lidi, ale nemám to zatím s tou vidinou toho, že bych se tím živila a tak.
Jo. Zatím proto, že mě to prostě baví a zajímá. Takže asi začneš na nějakém jako kurzu toho klasického kondičního trenéra? Nebo... Jo, já si chci udělat fitness trenéra, protože tam mě hrozně jako zaujali ti lidi, kteří tam přednáší. A pak bych se chtěla orientovat spíš takovým tím stylem právě na tu běžickou techniku, na postoj těla a tak dál a tak dál. To, co mě jako naučil kdysi můj trenér, a k té, co jako považuji za strašný základ, tak to bych možná jako časem chtěla nějak řešit. A jak třeba vypadá tvůj trénink, když jako vedeš ten trénink, když to tak řeknu? Je to vždycky jiné, nebo máš jako nějakou kostru? Já se snažím, aby to bylo jiné. Já mám skupinu, která se říká mírně pokročilí, což jsou lidi, kteří uběhnou kolem 6 kilometrů nějakým takovým tempem kolem 6 na kilák. A s tím, že většina z nich mi chodí do toho kurzu, a protože nechtějí třeba běhat sami, nebo se chtějí jako trošku zlepšit, ale spíše tam ta motivace jako prostě jenom nějak jako běhat ve skupině. Jo. Takže já jim úplně nemůžu postavit trénink, který by byl položený na tom, že budeme běhat nějaké brutální intervaly. Takže se jim snažím ukázat, jaké jsou typy tréninku, takže za těch x týdnů, co je mám, tak projdeme, jak vypadá klus, jak teoreticky můžou vypadat intervaly, jaký můžou být ty druhy, zkusíme si něco takového, zkusíme si fartlek, ať jako vystoupí z takového toho svého klasického jenom klušu. Ať zkusí, že se můžou třeba někam posunout, třeba to začne bavit. Máme rozcvičku, máme nějaký warm-up, máme nějaké abecedu, základy. Jo? Máme nějaké základy běžecké abecedy, ale problém je v tom, že tím, že ti lidi se tam nechtějí primárně zlepšovat, tak oni ani moc nezvládají nějakou percepci vlastního těla, vnímání. Jo, jasně. A abych já je učila abecedu, tak na to bych potřebovala mnohem víc času a individuální lekce. Takže já jim ukážu nějaké základy, zkusím poopravit, co teoreticky trošku jako jde, ale jinak musí jako sami většinou, no a pak si odběháme nějaký ten trénink. Jo, takže jako jestli to chápu správně, tak to je fakt nějaký kurz, jako vyloženě. Jo, oni to mají jako kurz prostě na několik týdnů, přihlásí se, přesně tak. Nejsou to individuální lekce, ti lidi za mnou nejdou proto, že se chtějí jako zlepšit specificky v něčem. A jak je to v Brně? Je to velký zájem o ty kurzy? Nebo... Tady od ty bych řekla, že docela jo. Lindě se to jako docela pěkně rozjelo. Chodí tam velká skupina lidí, mají běhání i pro děti, takže děti chodí jako sportovat, což je skvělý. A většinou, když tam jdou ty děti, tak ve stejnou dobu, kdy je ten dětský kurz, tak mají i dospělí, takže třeba rodiče odloží děti a jdou si sami zaběhat, takže jo, to je docela fajn. To mi přijde takové ideální, jak vždycky poslouchám, jak se to snaží kloubit s těmi dětskými jako koníčky, tak je to takové prostě jiné. No. Pojďme dál, pojďme se podívat, protože samozřejmě s tím souvisí chytré hodinky, protože lidi si je často koupí a očekávají od nich něco. Tak jak ty to máš s těmahle technologiemi? Když jsem slyšel deníček vypsaný ručně... Mám hodinky. Dneska jsem se musela podívat, než jsem sem jela, co to mám za model. Já běhám v Polarech, nebo mám Polary, druhý model, co od nich mám, hrozně mi sedí, jenže já na ty hodinky moc taky nekoukám, když běhám. Mám hruďák, ale neběhám podle tepovky. Nepíšu si tak ty tréninky, mám to jenom jako zpětnou vazbu. Já jsem od jak živa vždycky jako technologicky prostě antitalent. Od jak živa, když jsem začala běhat, to bylo spíš na pocit. Takže já ty hodinky používám k tomu, že vím, kolik je hodin a hezky to svítí. A vidím, kolik jsem naběhala za týden, vidím tam teda nějakou tu tepovku, ale to takový jako, že OK, no to jsem si stejně myslela, že mám, tak dobrý. Vidím tam, jak dlouho běžím, jakým tempem, ale furt je takový jako, že OK. Takže to máš prostě jenom na takové ty základní. Já to mám jako metriky. Kontrolu. A rozhodně prostě nepatřím kontrolu. K lidem, kterým by technologie a hodinky diktovaly, jak mají běhat. Tohle neumím. Jasně. A myslíš si, že třeba pro toho začátečníka to má smysl nějak, ty hodinky? Že by ho dokázali ohlídat? Nebo spíš se snažíš je na těch, já nevím, třeba tréninzích vést tak, že by měli jet na pocit? Já si myslím, že dobré je to tak jako 50 na 50. Ty hodinky jsou skvělá věc, skvělý pomocník, ale nesmím mě ovládat, nesmím svůj osobní pocit stavět pod pocit hodinek, nebo pod prostě čísla z hodinek. Přeci když mi moje tělo říká, že tohle není OK, já v tomhle tempu už totálně chcípám něm jako dlouho, ale hodinky mi říkají, trénuješ málo, tak jako asi bych věřila sama sobě. No. Takže půl na půl. Myslím si, že to je jako skvělý pomocník, ale. Ale, jasně. A nosíš hodinky i třeba na spánek, sleduješ něco takového? No.
Vždycky prostě to odkládáš. Je to odložím. Ani nemám přes den zaplý, že by mě to měřilo tepovku přes optiku. Nic. Jo, jakože nemáš to takhle zaplé vůbec, jo? Takže to používáš vlastně jenom jako kasy a digitálky prostě jo, v tu chvíli normálně přes den, jo? Ty jo, jako já tady dostanu hrozně vyčiněno. Ne, jako úplně v pohodě, já se na to právě ptám, jako měli jsme tu spoustu lidí, co vůbec nepoužívá hodinky, jo? Takže... Já jsem ze začátku, když jsem začala běhat, tak jsem měla regulérně jako stopky s Mickey Mousem nebo něco takového, protože jsem si chtěla, já jsem běhala furt stejnou trasu. Jo, vím, že prostě trasa má 5,5 kilometrů, je tam menší kopeček a já jsem si stopovala, jak se zlepším časově. Jo, jasně, jasně. No, když jsem si pak koupila první hodinky, tak jsem to pořád jako používala tím stejným způsobem. Hele, víš co, mně se strašně líbilo, my jsme byli někde na závodě, já myslím, že to bylo na Istrii a doběhli jsme do cíle s tím jedním klukem, jsme se tak porovnávali časy a takové, dívali jsme se na ty metriky. Přiběh další borec, to byl brácha od toho kluka a říká, hele, já mám tady Kasia. Vidím, kolik je čas, vidím, kolik je hodin a má to stopky, ale ty neumím spustit. Tak to je extrém. Ne, jako, já nevím, když jdu běhat intervaly, tak já si předem neříkám, za kolik vteřin oběhnu kolečko, to nemám tušení, ježišmarja. Takže to je mi úplně jedno, ty intervaly prostě běhám spíš jako na pocit, tak abych šla na nějakých 80, 90, 100% maxima. Kdy to používám, tak když jdu třeba stupňovaný trénink, tam je to super, tam bych to z hlavy nedala, nebo když jdu nějaký jako tempa, ať používám to v závodě, kdy si pamatuju profil trasy a vím, na kterým kiláku, nebo si ho nakreslím na ruku, na kterým kiláku je stoupání, vím, jo, na kterým jo. je klesání, vím, kolik to má převýšení, tak to si jako překliknu, abych věděla, jako v které fázi toho závodu jsem a abych se podívala, jako jak sakra dlouho už tam jsem. Ale jinak jako ne, no. Jo, takže tě nenapadlo třeba si nahrát vyloženě tu trasu do těch hodinek? Do těch hodinek. Mých to nejde. Do těch tvých to nejde? Do těch mých to nejde. Počkej, co máš za hodinky? Já mám Polar Pacer Pro. Ty máš Polar Pacer Pro a do těch tvých nejdou ne. Ještě trasy? Ne, ne, ne. Do těchhle nejdou trasy. Do těch, co jsem měla předtím, což nevím, co bylo za model, tak tam trasa šla. Pak jsou ty Vantáž... Ty jsi měla M2, myslím. Jasně, Vantáž MK. Tak no. Tam ta trasa, myslím, šla, ale jsem to nepoužívala. Ano. A do Vček to jde 100%. Do Vček to je jasně. Jo, jo, jo. No, a já myslím, že Polar Pacer Pro to má taky. No. Myslím, že budu muset dostudovat Polary asi. Ale... Doufám, že ne, protože v tu chvíli netuším, co nosím. Ne, myslím, že tady to do těch fakt jako nejde. Umí to segmenty na stravě, umí to přepínat hudbu, je to dobrý. Jo, takže na tohle to sem tam použiješ, jo? Jo, jo, já si občas, jako když běhám s telefonem, když mám sluchátka, tak si přepínám. Ale jako... Tak to už jsi pokročili uživatel hodinek, jestli si jako přepínáš skladby na hodinkách. Tak cool. Dobře, tak jsem pokročili uživatel. A vlastně jako celkově... Chytré funkce, co si o tom myslíš, jako, protože teďko už v hodinkách, třeba v Garminech, máme nějakým způsobem OK, hlídá ti to spánek, hlídá ti to variabilitu srdečního tepu, ale pak tam máš třeba hudbu v hodinkách, platbu kartou a takové. Myslíš takové si, že to jde dobrým směrem? Nebo... Mně to přijde super, protože zrovna Garmin si myslím, když má platbu a když má hudbu samostatně, tak to je super, nemusím nosit na ten trénink ten telefon. To mi přijde docela jako praktická věc, docela jako dost. Co se týká jiných věcí, typu, že mi to hlídá úplně první, poslední, taky si myslím, že to je dobrý, ale musím vědět, co mi to hlídá, k čemu mi ty hodnoty jsou a musím vědět, že ty hodnoty mám nastaveny správně. To je strašně hezký, že mi Garmin nebo jakýkoliv hodinky nastaví nějaké moje typové zóny, ale když to přeci nemám změřený, tak je to náhodné číslo. Jo, jako určitě, já s tebou souhlasím, vždycky stejně chci, ať ti lidi jdou na prostě klasický zátěžový test a tam si to nechají. A hlavně napsat. Na tom zátěžovém testu jako s váma spolupracuje profesionál, dozvíte si, jestli třeba nemáte nějakou srdeční vadu, což je docela zásadní info, pokud chcete dělat nějaký sport. Dozvíte se přesné hodnoty a podle toho si to dá přeci naklikat do těch hodinek. Když bych se řídila jenom buď hodinkama, nebo takovou tou úplně ultimátně dementní poučkou, kdy si vypočítám tepovku do prdele. Ježiš, tak v tu chvíli to znamená, že já bych třeba většinu svých běhů běhala v maximálkách, v AMPčku. K čemu měl takový trénink, je krom toho, že se za chvilku jako zničím. Ne, jako, ale hodinky mi budou říkat, že OK. Ne, jako 220 minus věk, to je prostě tak základní a tak už blbá poučka. Ale teď se ví, že to je prostě bullshit, který si jako někdo vymyslel, že to vůbec nesedí. A teď, když to vidím, že to lidi jako trenéři inzerují, tak jako mě takhle nalítne ta žíla. No a tak jako v dnešní době je taky trenér kde kdo, když si to takhle pravda. Vezmeme, jo? Takže vystudovat kondiční běh je jak udělat práva v Plzni, takže... No jo, hlavně jako pokud je to takový ten kurz od atletického svazu za
jednoho odpoledne, tak, strašně hezký. Tak. Ne, teď už ale... to trvá 3 dny mimochodem, jo, ten kurz, ale jako nic se tam bohužel ti lidi nenaučí, takže... Jako papír, super papír musíte mít, pokud se tím chcete živit, absolutně v pořádku, ale pak třeba jsou ty znalosti. A to, že já umím dobře běhat, neznamená, že jsem dobrý trenér. Jo, to je jako krásné, no. A jsem rád, že to jako slyším od těch lidí, protože tady kor v Moravskoslezském kraji, to je někdy velký problém s těmahle profíkama na ty sporty. No jasně, a počet sledujících taky neudává přeci jako to, jestli ten člověk je trenér nebo ne. To je jako taky dneska strašný fenomén, že čím víc sledujících, tak to znamená, že ten člověk musí být prostě úplně jako dobrý, ne? Ne, jo, to znamená, že se umí dobře prodávat. Ano, přesně tak, jo, to jsem taky někde četl teďkom, no. Víš, naopak ti dobří trenéři mnohdy vůbec tady přes ty sítě nefungují a mluví za ně ty dlouholeté zkušenosti a ty dobrá doporučení a recenze. Je to přesně tak. Neříkám, že jsem dobrý trenér, ale já se i tak celkově sociálním sítím vyhýbám. Je to takové blbé to říct, ale jako u mě moc příspěvku lidi nenajdou, takže... Já jsem se k tomu nějak jako upsala nějakým způsobem, přistupuju k tomu, takže můj Instagram je takový můj jako běžecký deníček a já ho zároveň i používám sama pro sebe přesně, když potřebuji zjistit, kde jsem běhala, jak to šlo. Pokud nemám zrovna po ruce svůj jako papírový deníček. Takže si píšeš i závody takhle jako do papírového deníčku, nějaký zápis toho? No, když si vzpomenu, tak jo. Jo? Jo, já si vždycky jako napíšu, když skončí ten rok, jako kde jsem byla a jo, jako jenom abych aspoň věděla, kde jsem byla. Jo, že si za pár let budu mít toho totálního Alzheimera, tak hele děti. A zpětně se na to sem tam jako koukáš, jo, kde co jak? Jo, občas jo. Docela ráda se koukám na tréninky, který jsem chodila x let zpátky před tou únavovkou a teď se vždycky podívám jako ty vole, nediv se. A zkoušela jsi to někdy jako zreplikovat? Jo, nebo... to bylo hrozný. Já si říkám jako klobouk dolů, že jsem to odběhala, co se týká, já jsem třeba chodila, v pondělí jsem měla volno, úterý jsem šla intervaly a ve středu jsem šla fartlek, ale jako rychlej fartlek. A ve čtvrtek jsem šla... klus, nebo no něco takového, jako, ale dlouhej, takže já jsem šla 3 dny po sobě docela solidní jako kvalitu. Jo. No fuj. Jo, vzpomínám si taky na jednoho idiota, co měl v úterý intervaly, ve středu fartlek a ve čtvrtek další intervaly. Jako teď to občas udělám taky, ale udělám to třeba jednou za měsíc a půl, když potřebuji jaký ten jako push, abych se posunula dál, ale ne, že bych to chodila každý týden. Ne, jako ono to v tomhle tom ani nemá smysl tohle chodit jako každý týden nebo vůbec. Takhle se ničit prostě. Jako já letos běhám třeba prostě třetinu, polovinu toho, co jsem běhala předtím a ty časy mám ve výsledku rychlejší a můžu spát a jsem odpočinutá. Tak jasně, ono to záleží na tom mindsetu, který si nastavíš, že to je prostě pohoda a že tě nikdo prostě nezabije za to, když nezaběhneš, jo, prostě. Takže... Jako oproti tomuhle já asi budu jako oproti jiným běžcům hrozný, jako pankáč a salámista, já nemám tušení, jaký mám časy, na co, já to mám tak jako dobrý, no a co se stane, když zaběhnu to 10x40, jako bude tráva zelenější, posunu se v tabulce o 3, jako co? Jako je to hrozně hezký, já to úplně jako chápu, podporuju, dobrý, ale nejsem to já, tohle já dělat nebudu. Ne, já to taky podporuju, protože já taky nevím žádné takovéhle časy a vůbec mě to nějakým způsobem nezajímá, ani netankuje, takže to je prostě... Ale já si myslím, že to je totiž uděl toho, že my se pohybujeme v těch horách, kde ten čas je úplně jako podružná relativní záležitost a je dost jako relativní. No. Ano. Na té silnici, na těch krátkých trasách to bude jinak. No, tak tam to určitě bude jinak, ale tam je i fakt ta jiná mentalita. Mně se tam jako upřímně nelíbí na těch krátkých tratích, jak tam každý řeší ty vteřiny, kolik běžel tempo na kilák a takové. Jo, a strašně prostě to řeší, strašně. Jo, ale... A čím víc, já teď budu... moc zla. Čím víc hobík, čím kratší závod a čím větší pičujna, tím víc to ti lidi prostě budou řešit. Jo, tak jasně, samozřejmě. Je to taky ten fenomén, jo, v pořádku. Hele, on je toho fenomén krátkých tras na jakémkoliv závodě, který máme takové ty prostě vesnické závody a taky je to potom fenomén s názvem Beskydská sedmička, kde každý potom řeší, za kolik to dal a když tam tento dal za něco hůř, tak je horší běžec a já jsem lepší a takové. Mě to strašně baví v tomhle tom. Jeho Beskydská sedmička, no, jaký fenomén sama o sobě. První, co vždycky slyším, když se mě někdo zeptá, jestli běhám, a běžela s Beskydskou sedmičku, vždycky z kamení obličeje. Ne.
tak to nejseš běžec, já vím. Jo, a tady ještě zrovna v Moravskoslezském kraji a v Ostravě typicky, my tady máme, vy máte Myslivnu a Holednou a my máme Haldu Emu. Ano. A když běžíš na Haldu Emu a běžíš tam víckrát, tak první na co se tě zeptají, anebo komentují, a on určitě trénuje na Beskidskou sedmičku. Já říkám, jsou tu hezčí závody. Jo, je takový fenomén. Zvlášť tady u vás to bude asi jako jiná liga ještě. No, kež by byly fenomény. Přemýšlím, jestli je v Česku závody. Nějaký jako závod, který by byl tak známý. Možná tak pražský maraton maximálně asi. Možná pražský maraton, no. Jako Beskidská sedmička si udělala to jméno, protože bylo takové, já nevím, první ultra, které dávalo do marketingu hodně, protože tady bylo jako často pochody, ale nebyly tady prostě ultra trailové závody. Jo. Takže oni si udělali jméno na tomhle. Asi. Ale asi, bohužel jsou tu furt krásnější závody v Česku. I v Česku jsou krásnější závody, než je prostě Beskidská sedmička a masovka. Takže bohužel, a na to má každý úplně jiný názor. Jasně, takže tady se nezhodneme, to nepůjde. Je to přesně tak. Hele, já jsem vyčerpal všechny otázky a moc ti děkuju, protože to bylo super. Fakt děkuju, že jsi udělala ten čas na nás a přijela z té daleké země. Ano, byla to náročná cesta. A nevím, jestli jsi někdy slyšela náš podcast až do konce, ale vždycky máme poslední otázku na hosta a to je nějaké moudro, které můžeš říct úplně vlastně cokoliv. Nemusíš říkat samozřejmě nic, ale vlastně vždycky člověka něco vypadlo. Ale není to tlak na tebe samozřejmě. Můžeš říct úplně cokoliv, můžeš poděkovat. Fakt jako. Já samozřejmě to jako, ano, děkuji všem svým přívržencům, děkuji za pozvání, ano, tuto cenu jsem si zasloužila, ježíš, to jsem vždycky chtěla udělat. Jo, můžeš pozdravit mamku samozřejmě. Ahoj, mami, vidíš, moc jsem nemluvila sprostě. Neudělala si ostudu. Moudro, motivační citát, to za tebe neodběhá. Krása. Tak děkujeme vám divákům, že jste se na to koukali a snad vás to nějakým způsobem potom neodradí se koukat i dál. Děkujeme teda vám všem, co jste se dokoukali až tady. Pokud budete chtít, samozřejmě můžete kliknout nějaké to okolo rámečku, nějaký ten like, dislike a takové. Pokud kliknete ten palec dolů, tak nám ji napište třeba proč. A pokud se vám to líbilo, napište komentář třeba dalšího hosta, kterého byste chtěli, ať pozvem. A já nevím, mějte se fajn, tohle dělá většinu času Dominik, kterého zdravíme na oslavu. A mějte se fajn a snad někdy příště. Čau. Ahoj.